že dneska lovíme u Vltavy. Ahoj, Tadeš, řekni na co. Jo. Si dáme pivečko. No, to bylo lepší. Dobu natáčím. Ne, teď ne. Takže tady jste viděli. Chci natočit pro mám. Já to fakt natáčím. Ne, já natáčím do opravdy. Aby něco zápas trochu. A tady skončíme. Tak ahoj. Now it's just like, man, you gotta have that time where you just like disconnect from this, from the scene, just the race. Like, and it's a race that I've created in my head, you know? But you have to step away from it.